Čau! Tady je Game Team, v překladu. herní tým, jo, tady je Eva. A tady je Martin. Čau, čau. Čau, čau. A dneska budeme hrát hru Gun Mayhem. A máme tu své charaktery. Kdo neví, o čem je tady ta hra, tak uvidíte. Můžeme jít na to. A střílení představte. Já jsem ten králíček, že jo? Ano. Ne, počkej, já nechci dávat bomby. Bacha, bomba. Sorry. Hej, ty jsi zlá. Sorry. Ne, počkej, pojď. To se nějak seká. Ano. Pojď do něho. A já nemůžu, já přebím. Ne. Běž Jo, pryč. dal odstřel jsem ho. Hej, ty jsi králíček náš. Teda král, ne králíček. Já jsem králíček a ty jsi král. No, tak ty jsi zdromělina. Zdromělina. Ne, sakra. Děkuji. Bacha, tady letí. Jo, já mám Dobře. dobrou pistol. Já mám taky dobrou. A tohle tu pistol jsem dostala z toho balíčku, co jsem získala. Hej, on umí skákat dneska. No. Hej, on Mě má tam ve vlasech kosti. Super. Nech mi tam tu zbraň. Ne. Hezky ty. Pomáhám ti. Ne, daj mi taky něco. Já vám spíš jak chlap, ne jak holka, ale to je jedno. Ten dostal šajzu. Už nemáš jetpack? Já to minigunu mám. Team Vince, pojď. High five. Hele, mám nový pistole. A plus jump. Hm. Jo, nech to tak. Počkej, kde se dávají pistole? Tady. Jak to, že nemáme novou pistolu? No, jako to je v tom balíčku. Ah. Já mám každou minigunu. Jump, dáme, chceš taky jump? Ne, já chci minigunu nechat. Víš, jak je dobrá? A co je minigun? To je ten rotačák, co jsem měl. Aha. Já jsem střelila na tebe. Hej, když mi měla zbraň, ty jsi zlá. Nevyměnila. Já mám takovou, mě to střílí. To máme všichni stejnou, víš taky. Máme všichni stejnou, víš? To se Já seká. nemám, jo, mám zbraň. To se jako takhle tak přebíjí, že tu zbraň zahodíš. To je divný. Hej, každý má jeden život, jako vážně? Jo, tak- Vyhráli jsme. High five. High flight! Ta high flight, hovno. High five. Cože? Jak je to možný? Teď měl jeden život předtím. No, já zase to. Proč má zase dva? Chápete to někdo? Já chci minigun. Jo, aha, když někdo z nás umře, tak mu přibyde život. No, a Evo, takže neumírej. Jako to říká ten pravý, kdo tady teď umřel, že? Jo, No, Evo. to říká ten pravý, že? No, ale aspoň jsem ho zase odstřelil já, že No, já jo. jsem ho odstřelila. Ne, já jsem ho odstřelil. Bacha, za tebou. Já ho vidím. Tak proč střílíš do mě? Protože je bagger s baggerem. Já jenom dělám cestu, to neplatí. Proč má zase 4 životy? To neplatí. Počkat, to jsou levely, ne životy. No. No, Já co mám jsou to novou za- zbraň. Au, házíš po mně zbraně. Sorry. Skáč. Super, zatím to dáváme. Taký double. Proč se to steká? Že natáčíme. Fight of mata! Je po něm. Jo. Kdy jako umře už? Že hej, hej, neutrácej si ty náboje. Ty už vždycky odpovíš, to neplatí. Tě nemám rád. Super, Gebo. Já mám zase jeho zbraň. Ten dostává šajze. Skurvy jsme zmrdalí. Je super, děkuji. Hej, my jsme si jednali s tím borcem, co hraje proti nám, tak já jsem se s ním Ano. jenom odstřelil úplně navzem, že jsme oba dva se střelili Blackstone. Vlastně my vůbec nekecáme, já se na to tak soustředím. Pak určitě sem přijde možná Zaklínač 3. Skáč.
že? Ještě, že mám ten jumping. Možná My sem jsme- přijde Zaklínač 3, to nevím určitě. Jelikož je to dost oblíbená hra. Já mám zase tu malou pistolu. My jsme hráli tady tu hru, akorát jiný díl. Dvojku. No, 2. A Já mám tam byl jednu- takový, jakože prostě chlap, který měl takovou pistol a když se do vás trefil, tak pak jste za chvilku vybuchli. Takže to bylo úplně těžké a měl jako úplně jump boost jak něco. Cheater! Hej, já nemám od něho zbraň, nech mě ho jednou zabít. Jo, děkuji. Nemáš zač. Jo. A už mám konečně zbraň. A kdy už umře? Já nevím. No není to náhodou toto survival? Ale ne, to je obyčejná mise. No právě. To jedno budeme ho zabít do té doby, dokud to nezgebne. Že máme levely. Tam si vidíš, že mám level 4. Já mám 3. Bacha! Je po něm. Pojď, high five ve hře. High five. Já mám akáčko. Skáč! Králíček by měl hodně skákat. No! Počkej, on je to vlastně Santa. My zabijeme Santu. Bát! On nám nebude dávat dárečky. No co? Nedostaneš žádný počítač, nic. No já ho dostanu teď. Stěr? Teďka natáčíme na mým počítači, protože tady Martínek si ho rozbil, že? Ne, to za to může elektrika. No za to může Ne, ten za to počítač. může- Za to může počítač, mu odešla grafická karta. Ne, za to může ta bouřka, při které se to stalo. Ano. Řekni, jak to bylo. No prostě se mi, prostě jako odešla mi grafická karta asi pravděpodobně, takže budu mít buď to novej, nebo opravený, protože kupovat novou grafickou No a hlavně, kartu že se nevyplatí. Hlavně, že jsi musel nabíjet jako... Dražobu. Musel hlavně nabíjet při bouřce, že? Ale oni ani nebyli jako blesky, spíš jenom hřmělo. Ale i tak byli, tak když hřmí, tak jsou blesky, ne? Jo, ale Skáč, králíčku, hop, hop, ale hop, jenže dobrý. někde v ovečce jsou ty blesky, víš? Jo, mám level 5. Já 3. Ty my se s borcem moc dobře známe, že? I po tobě. Ty broxy jsou nejlepší. On myslí jako, že když udělá jeden skok, že tam doskočí. Nebo To a- stojíme. Ty vole. Hej, I'm dead. Hej, to je nějaký divný prostě, že už nezdechne. pořád levelujeme. No. Nepotřebujeme třeba nějaký určitý level? Jako, Divný. Nechceš to dát znovu, jak kdyby, nebo? ne. Takže tento díl budeme celý zabíjet tady našeho dědulu. Santu! Já jsem zdechla. On musíme mu dát asi aby měl level 0. A jak to mám Ty- udělat? Nesmí nás zabíjet. No, to bude trošku těžší. S tebou. Jako... Buď ticho. Náhodou mám větší level než ty skoro. No jasně. Jo, mám, vidíš, Ne, jsme na nemáš. stejno. Jsme na stejno. Ne! Teďka asi babka je na stejnoce. Ty vole, mě odsnajpil. On mě osnajpil. Promiňte za menší lagy, víte, tady počítač je trošku, Neurážej můj počítač. je trošku blbej, ale okej. Hej, dobře, já neumíš snajpit, kamo? Padlo, zmáchal. On už má 10. To je jako co toto? On mě furt ostřeluje. Já ti dám mě ostřelovat. Tady nejsou bomby. Já už žiju teď totiž jak dlouho. Jako... Yeah, man. Vidíš to? Jo, ale mu přibývají levely, když zgebne, to neplatí. Třeba chodím na snajperu. Dobře, ty. Bacha, tady.
tam Zaklínač 3 na našem kanále, že jo, ale to budem dělat takový menší vlog. Jo. O tom, co tam všechno bude. Víš, to seš ty, aha. Já myslela, že jsi ten dědek. Ty máš level 3, No a, prej větší. tak jako, To spíš většinu. Ne! je po tobě, kámo. Au! Jej, teka. Sej mi ho. Já na něho jdu ze zadu. Je po Já něm. vždycky dostávám- Hezky mi, high five. Aha. Hej. Hezky jsem se do něho točila. Ty brokovnice už to nebaví jako moc. Asi dáme exit game, ty vod, mě to už nebaví. To je asi nějaký gun game. Tak dej back, zkus dát back. Dej, ne, No jo, ale back. jako. Zkus dát toto. Toto? No, To je proti sobě, ne? to nevá, tak dej třeba gun, ne. Dej. Toto? Ne, gun game. Super, mě nefunguje myška. Pardon za zdržení, nefunguje mi myška. Když chceš dát proti sobě, fajn. Co to je? No to je jedno. Jo. Aha, já jsem jednička. Já myslím, že jsem dvojka. Já taky. A nehází po mně pořád ty zbraně, jo? Děkuji. Ty jsi růžovej! No a to. Juhu! Jujo, Gogovo vysněné auto, růžové. Já si po mně ty zbraně jako. Že to tak něco jako. Do ovečky. Do ovečky, ovečka. Yes! Já si prdel. Takový trošku, hej, kde jsi tu zbraň jako získala? Počkej. Co jsem dělal? Jo, oba dva jsme spadli. No, Já se furt dívám na růžovýho. já taky, já jsem pořád na modrý. Nenatáčíme už dlouho. Ne, to bude větší, aspoň ty vole, to bude větší prank aspoň. Já myslím, že lidi mají rádi dlouhý videa. Já úplně nesnáším videa, které trvají třeba 3 minuty. Jo, třeba, ale od Agrealu se ten zaklínač, že je úplně superovej, to je tam pořád prostě a ty mě pořád zabíjíš. Došla ti náboje. Tak ale to neplatí, ty máš pořád zbraň na dálku, já mám pořád brokovnici blbou. Stejně máš level 4. No ty taky. Už máš level 5. Dobré, sám tě odpálil. Už zase zbraň na dalekou vzdálenost, jako... Yes! Tak ale já mám pořád brokovnici, nech mě chvíli. Ahoj! Stejně vyhráváš. No a co, ale tak já mám pořád brokovnici. Se nedá hrát totiž. Když ty máš zbraň na dalekou Já mám vzdálenost. teďka mám brokovnici, jo, takže. No ale zrovna tu dobrou. Yes, sniper gun. Máte. Hej, kámo! Mě to baví.